každý den krásnější. Takže ty, co jsou pro zachování koruny, tak proč nás totiž chodí?
Kdyby se mi šel jako třída, věci by člověk takový jednotný. Začnu od tamtý strany, tak vezmu třeba Grambio. No, já si myslím, že by nám mě přidílo euro, protože je to zdravotní. A já já jsem rád, že máš svůj vlastní českou korunu, že aspoň většinou jsme jako výjimeční. Strana má peníze, prosím. Co by vám o tom řekl, třeba ty Tomáš? Já myslím, že jako jako společná měna by byla určitě fajn, jenže pak se s tím pojíždí nějaký hlasí. Dobrý den, já se omluvám, že měl být na škole. S těmi problémy, které jsme mohli vidět třeba při nedávné řecké krizi, že vlastně pak celá Evropská unie poskytovala úvěry Řecku, aby neskrachovalo vlastně. A Řecce poslabila ekonomika, tak to jsou nějakýhle faktory, až nás můžou pak táhnout do té společné měny. Tak vlastně máme oddělený ten měnový systém. No a ještě vezmu teda, a nesedí úplně tady víc u okna, tak... Mně přijde, že by to asi bych z ekonomického hlediska mohlo být lepší, když jsme v té Evropské unii a máme, tak jsme prostě členové. Ale jako chtěla bych, aby to bylo tak nějak, že bychom třeba mohli mít ty dvě měny jako najednou nebo tak něco, protože zase ta koruna má jako historickou hodnotu, jakože že se tady dá platit prostě obou dvěma. To by mega fungovalo. To by bylo nejlepší. Tak před chodním pokud jsme narazili na vlastenectví, že jo, tak ta česká koruna v jisté míry můžeme jít tak vnímat. Jakože určitě to i pro mě to má jakože hodnotu, prostě tu historickou, ale tak to mohlo být lepší, kdyby to euro tady. Tak Verča tam je hodně soustředěná na Šárku, můžeme na Šárku. Šárka má tady jak? Šárka má na Šárku, tak Šárko. Hodnotu a tradici, tak je to skvělý a mně se to určitě nelíbí, že bychom měli to euro, protože si myslím, že jsme na tom úplně jinak než třeba Německo a podle mě by tady narostly ceny potravin a všeho, a což se nemyslím, že by tady obyvatelstvo tam. Hele, vem se, jak to dopadlo učobu. Oni, když si změnili slovenskou korunu na euro, tak sice jo, trošku se zvedly platy a třeba takové věci jako nový Mercedes přišly levnější, ale takový ty základní věci, co si kupuje každý, se zase zdražily. Rohlíky, toaleťák, takovýhle krávoviny, prostě základní potřeby se zdražily stejně, jako se trošičku zvedly platy. Takže vlastně jsou na tom furt stejně a ty, co na tom byly trošku špatně, jsou na tom možná hůř a ty, co na tom byly dobře, jsou na tom furt dobře. Což jako jo, ale vem si, že jakoby dražší věci se trošku zlevnily, ale ty základní se trošku zdražily. Stejně jako se trošku zvedly s tím platy. A lidé proudí ulicí a každý úsměvu se vzdal, že ticho jen čára v ulicí, pak si nevýkří, přišel už výkřík a plamen upal. A budu
Někde na benzínce to jako... Nevědě. Takže jsem ráda, že máte na to, že nic nemám. Ne, jako... Pak je to, podle mě to není úplně lehký to zapojit. A nevím, jak se prostě netrafila. To je jedný. Jsme půjde na YouTube. Tak to nejednodušší. No, tak ohledně těch aut, já v tom budoucnost vidím. Protože je to lepší, než jezdit na ten benzín, zlepšíme tím ten, to celkově to životní prostředí, ale jako teď se to nabíjí nějak hodinu, 20 minut, ale na druhou stranu, to je zase ten problém. A myslíš si, že na to i ty lidi přistoupí, že to se za pár let, jako třeba za dlouhou dobu, ale že prostě někdy na to přece přistoupí? No právě, to je ten problém, protože na všechny velký vynálezy potřebujete aspoň století. Ale v té budoucnosti by se to mohlo nějak jako zlepšit, že ta přebíjecí doba by se zlepšila, dojezd by se zlepšil, takže ta elektřina, to je prostě budoucnost. Tak se to třeba i zpřístupní více lidem, že to nebude třeba tak drahý, to já jako nevím, ale třeba když by se jako úplně zrušili ty auta, jak máme teď a přistoupil by se na to, tak by se to fakt zpřístupnilo třeba více lidem. No. No, já si myslím, že jak jste říkali, že prostě v dnešní době všichni spěchají, tak je to prostě stejně jako s mobilama, taky prostě mám mobil, který mi vydrží prostě den, dejme tomu, a stejně ho večer musím nabít, tak si myslím, že pro lidi by nemělo být problém s tím jezdit, a když se prostě večer dostanu domů, tak to píchnu do nabíječky, nabije se mi to přes noc a zase můžu celý den jezdit, když to ví. Jako, nevidím s tím nějaký problém, jako myslím si, že to je taky prostě budoucnost, že to prostě šetří to prostředí a je to tichý. Akorát vím, že teď se řešil nějaký problém, že musí zavést, že ty auta budou dělat nějaký hluk jako záměrně, protože jak je to prostě na elektřinu, tak to prostě vůbec není slyšet, takže je to nebezpečný pro chodce a že člověk si prostě toho tak rychle nevšimne, třeba že dneska si člověk všimne po zvuku, že to auto jede, ale tady to je tak tichý, že už tu jako se stalo několik havárií kvůli tomu, že bylo hrozně potichý. Takže jako zase má to své plusy a mínusy a myslím si, že spíš ty plusy jako převládají, protože pro hlavně to šetření toho prostředníka. No já si taky myslím, že prostě každá věc
nějaký řeči má plusy a mínusy. Tak samozřejmě, že by se zlepšilo ovzduší, bylo by míň tý ropy a toho benzínu a všeho. Ale zase to, jakoby ty maličkosti dělají jako problémy, třeba když nám na cestě do Prahy dojde benzín, tak zavoláme kamarádovi, který nám přiveze kanistr benzínu a doleje nám ho. Ale je... No a tady, jako tady... Prostě nejde, ale prostě je to drahý, prostě a ne každý člověk si to může prostě dovolit. Máš pohovor, paní Sos? To je největší problém, to máš 16 tisíc milionů per hodinu. A tak ještě dochází benzín, dochází baterka, tak taky jdeš na nejvyšší nabíječku. A nebo máš ty hybridní, no a tak můžeš na každý pumpě si nabít skoro dneska. Máš hybridní motor, můžeš si zapnout normální motor a dojdeš. Žebráku máš to. Žebráku máš taky. U Škodovky tam je. Máš ty superchargery, ty jsou asi 4 v republice, to nabíjí za 20 minut, ale ti chci fakt, to nabíjí asi za hodinu. Super, čo? Tak co máš za hodinu, může práci? Ježiši, sedneš si fetovat tam, bude. Tak do kusu hodíš novou baterku, že jo? Máš všechno. Nabíješ doma přes noc třeba, že jo, vždycky. Jako když si dáš logo na nabíječku, když jsi spát. Jak často na mě vypadá? To jako nedá, ano. Je to prostě hrozně blbý to. Chápu, že to chceš, ale já jsem se svěřil těch tvorek. Chceš, ale... No, je to Tesla Model S. Má vědlíný. Kdo? Já? Potom, co tady řekl pan profesor, nebo tvojí spolužák, ne, tam je Ano, že furt si stojí za tím názorem, že furt myslí, že ty auta mají budoucnost. A vlevo, pokud prostě. To je super, tak to se nám to promíkalo takhle. No, alebo pak záleží, pak třeba náš spolužák měl vlastně jiný názor, proč by nechtěl elektromobil. Náš spolužák měl názor. Cituji, pane profesore, promiňte, nechci se vás dotknout, ale já jsem chlap a jako chlap chci, aby to auto pořádně řvalo a smrděl benzín. No. Takže pak záleží, no, jestli se ta většina ta společnost přikloní nějakým takovým názorům, anebo když ještě jim budou konečně. Tak super, tak my vám děkujeme, to asi bude od nás dneska všechno. A jsme rádi, že jste se takhle zapojili a udělali se nám to snažit. Takže asi přijde jakoby plnohodnotný jakoby vyměnit naš možnost myslet volně, zdržovat se volně a říkat si, co chceme za 30 haléřů levnější jogurt. Ale my jsme se jako chtěli vás tak jakoby určitě zeptat, když teďka potom všem se víte, tak kdyby i bez takových pár duševně slabších lidí zvolilo komunisty a dostali jsme se zase zpátky tam, kde jsme byli, tak jestli byste radši emigrovali, nebo jestli byste radši zůstali? Kdo by radši emigroval? Já. Tak abyste nemuseli emigrovat, tak prosím vás, až vám všem bude 18, běžte volit a postarejte se, aby vyhrála ta strana, která opravdu jako nám zajistí lepší budoucnost a ne cenzuru, ne. Já bych ještě řekl poslední věcí závěr v té smutné revoluci. Řekl bych, že každý, kdo se nějak zasloužil o změnu k lepšímu, tedy zpátky ke kapitalismu, si myslím, že je pro nás všechny obrovský hrdina, jelikož díky všem těm lidem, kteří opravdu vstali a šli do ulic, díky něm žijeme tam, kde teďka jsme. Můžeme si dělat, co chceme. Můžeme jet, kam chceme. A to vše jenom díky nim. Takže dneska jděte domů a poděkujte svým rodičům, že tu byli a že my tu jsme. Děkujeme za pozornost. Je máte kreslit holubici. Jsi to zkazí. Můžeme jenom tam, kde jo?
už tam i bohy to máme asi už tam. Holky v Tuzexu neměli banány, ale... No když my říkáme, že máme v Tuzexu. Fronta na banány v Tuzexu. To si mi jde tam A. Takhle. A sem napiš vody. Jo, dobře. Napsat tam různá hlavní slova a budete debatovat proti té druhé skupině, proč si myslíte, že když si to bylo lepší, vy zase proč si myslíte, že dnes je to lepší. Tak začneme třeba tamhle, nějakou výhodu. Socialismu. Proč bylo lépe? Byl nějaký vůči. No, ten původní záměr toho marxistického pojetí, že vlastně ta o té rovnosti těch lidí, tak to je takový pozitivní trošku. No tak teď byl jsi něco. Tak byla větší svoboda prostě, lidi mohli volně cestovat, to bylo třeba lepší. Že ono cestování, to je větší svoboda. Svoboda. To se nikam neznám. To je dobrý. Svoboda to je. Svoboda to je. No, tak všichni měli práci, byty, pokud. Pokud teda souhlasili s režimem. Chodil se na vojnu. Tak teď je víc možností i v té práci, i třeba v schánění jako různých věcí, potravin a takhle. Tak každý chtěl čekat na frontu na banány, že jo? No dále, ještě něco taky, takže pak jsme to sebrala. Ty kabáliš. Teď jo, máš to taky, co ty? Ty jo. Jo, teď já. Počkej, jsi tam papír k tomu? Ne, já to umím. To umí? Jo, fakt. Jenom, ale jenom to, co ticho neumí. To je jedno. A kde jsi? Soudruzi, soudružkyně a soudružčata. Je mi hrdou povinností vám oznámit, že nás v tento slavný den přijeli až do Prahy osvobodit naši přátelé ze svazu sovětských socialistických republik. Přijeli k vám, tedy k nám, zcela bezišně podat bratrskou pomoc, když se naše republika nacházela v nouzi a byla ohrožována těmi imperialistickými prasaty, která nám zaviděla naši ekonomickou prosperitu a socialistický mír. Myslím, že za nás všechny jim můžu zdát veliký dík. Hrát, ale když jste tam přišli, zvedla se opona a herci seděli prostě nahoře na jevišti a povídali si s publikem o tom, co se vlastně děje, protože tehdy nikdo netušil, co se to děje. Tak herci je právě o tomhle tom zpravovali, vysvětlovali jim, že tehdy bylo leda tak rádio nebo televize a ani jedno z nich tohle to moc jako nevysvětlovalo. Tak herci se připojili k takovýhle stávce a snažili se vysvětlit prostě těm lidem tu situaci. A my pro vás už máme připravenou poslední scénku této hodiny. Odehrává se až po revoluci, kdy se opět setkávají nyní už velice staří přátelé Karel a Josef, Karel a Vašek, a rozprávají nad samotným koncem komunismu. Zdravím soudruhu, zdravím Karla. Tak už konečně socialismus už je na dobro pryč, co? Ano, konečně, myslíš, to bylo na čase. Asi jo, už toho bylo moc. Hele, slyšel jsem, že teď budou propouštět politický vězně. Ty jsi na bratra? Jo.
nevím, jak jsem ho mohl tehdy udat. Já taky opravdu. Ale já si myslím, že to zvládneš. Už by ho měli pustit teďka. Fakt, ale já nevím, jak bych se mohl podívat do očí po tom, co jsem mu udělal. Děkujeme za pozornost. Je to krásné. Mám jít na hrad, to je se... Cože? Havel na hrad. Já půjde. Ne, já půjde. Máme ho herce. Hrudná cenzura. Jo, ty seš takový, kde to je? Tady z GDPR tohle to nejde. Jsem můžu sousedit takhle. To je herec. Yeah.